lektorky, i když je teď momentálně na mateřské, takže o to je to asi zajímavější a krásnější, že maminka na mateřský bude dělat takové věci, které bude Miky dělat, takže a její choreografie. Takže jenom tak, abyste věděli, budete to mít na diplomech, jak dělat na webu.
ani teď už to nebudu zdržovat a bude nás tedy čekat vystoupení Aničky Kovákové, která si pro vás připravila vlastní choreografii. Thank you.
tady to znáte, že máme tedy už více ty akrobatické styly, jako kruhy, šály a jak vidíte za mnou vysí nově trapézy. Je to taky zvláštní, že jsou to vlastně prototypy trapézů, protože my jsme vlastně se spolu podíleli na vývoji přímeně na trapézu. Proto vidíte, že tady je taková trošku křivá. Ale nevadí, oni přijdou potom pořádný vyladění, bylo by trošku blíž, že jste určitě ocenili holky. No každopádně, holky, záraz šat. Naše vycházející hvězdy, lektorky, kruhu, šál a trapezu do budoucna si pro vás připravili tři vystoupení. Takže teď budou takové delší pauzičky, protože holky si to vzali a sebe úplně celý, takže budou potřebovat si trošku oddechnout, tak abyste viděli. Každopádně první vystoupení bude teda na zmiňovat trapeze a holky, vy, choreografi, ještě nemají tady umělecké jméno, takže jsou nějaký vysvět. I spend all of the love I say.
A dáme tak za 5 minut, to vyhlásíme. A pak ti vás, kteří jste přijeli tam předvést své vystoupení, tak předvedou, nejdřív začít vedle a pak budu se. Takže za 5 minut se sejdeme vedle v sále. Za chvíli dorazí a bude jí radit a já jí budu chytat. Takže...
kapsičky malinké, každopádne ako keby som pripravený, pamatujú si to správne, Janička s Barčou, tak, takže je to ich, jejich súťažní sestava. Thank you.
Dáme společnou fotku, prosím.